Dobrý den, vítám vás ve své show. Jirka Babuce show, kdybyste nevěděli. Tady se koukněte, dneska budeme dělat perničky, kdybyste nevěděli. Už tady máme pár různých tvarů. Patvarů. A teď přejdeme tady na mého hosta Dana Zubura. To je čůra. Já myslím, že to s těma hrncema vykreténí. Nevíte, já počkej, bo tomu asi dojdu. Takže máme tady... Ještě nejsou typy, jak novou váhu, klik. Když máš... Děkujeme, ty si host, ty mi neděláš reklamu. No, takže... Máme vyučování a... Děláme perničky, jo. Takže, jako je to velmi náročné jídlo. Může se to používat klidně jako hlavní chod. Tomu bílé vínečko, červené... Já bych tomu doporučoval podle barvy třeba, masa. Podle barvy masa, jo, takže... Ano, tady je gurmán náš. Teď jste náš ochutnávač, je to na něm vidět, vole. Nic, vole. Takže neochutnáváme. Co to řekl? Ochutnávač, jo. Takže to je na mě vidět, jo? Ne, ne, že jsi ochutnávač a že to na tobě není vidět. Demente, vole, já točím pořad, který použijí pořad, vole.